Vítejte u dnešního videa. Turkmenistán je země, která toho cestovatelům nemá moc co nabídnout. Některé oblasti Turkmenistánu jsou sice bohaté na přírodní zdroje, jako je ropa či zemní plyn, avšak většinu země pokrývá Karakumská poušť. Jedna věc, která turisty láká, se tu přece jen najde, a tou je takzvaná brána do pekla. Kráter, ve kterém od roku 1971 hoří unikající zemní plyn. Pojďme si o tomto fenoménu říci trochu více informací. Proč vůbec hoří? Proč ho neuhasí? A jak to všechno vůbec začalo? Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jak už jsem říkal v úvodu, některé oblasti Turkmenistánu jsou bohaté na ropu a zemní plyn. Ve snaze lokalizovat další ložiska se geologové rozhodli vrtat uprostřed pouště na vytipovaném místě. Jak se však zanedlouho ukázalo, pod pískem se nacházela podzemní jeskyně, do které se vlivem narušení statiky vrtáním propadl strop. Vznikl tak kráter o průměru 100 metrů a hloubce kolem 20 metrů. Při pádu stropu také došlo k proražení izolačních vrstev horniny, pod kterou se nachází ložisko zemního plynu, a ten začal utíkat na zemský povrch. V tuto chvíli ve snaze zamezit úniku zemního plynu a ochránit tak obyvatele okolních vesnic, se sovětští inženýři rozhodli plyn zapálit, doufající, že brzy vyhoří. Od této události uplynulo již 50 let a zemní plyn v kráteru stále hoří. Pohled na hořící díru vedoucí do nitra země vyvolává mezi lidmi smíšené pocity a místní ji začali nazývat bránou do pekla. V roce 2010 se vláda Turkmenistánu rozhodla kráter uhasit. Bylo připraveno několik možných variant, jak hořící plyn zastavit, ať už zasypáním nebo nějakým jiným způsobem. Část lidu však proti tomuto rozhodnutí protestovala a obhajovala kráter tím, že díky němu do Turkmenistánu proudí alespoň nějací turisté. Vláda nakonec od svého plánu uhašení upustila. A navzdory tomu, že plyn by se dal využít lépe, například k prodeji, Turkmenistán už tak patří mezi největší těžaře zemního plynu na světě. A tak je jedna brána do pekla nevytrhne. Oficiálně o této události ani moc nemluví. O 3 roky později, roku 2013, pak proběhl detailnější průzkum kráteru. Vědecká expedice, vybavená speciálním žáruzdorným oblečením, kterou vedl kanadský dobrodruh George Koronis, odebrala ze dna kráteru vzorky půdy a naměřila zde teplotu okolo 1000 stupňů Celsia. Pokud byste chtěli bránu do pekla navštívit, musím vás varovat, že je to poměrně náročnější výlet. Místo se nachází v odlehlé poušti asi 260 km od hlavního města. Je zde naštěstí malá vesnice Darvaza, kde žije přibližně 400 obyvatel polonomádského kmene Teke, kteří těží ze zájmu turistů a ke kráteru vás dopraví. Vůbec nejhezčí pohled na bránu do pekla je v noci, kdy hořící plyn v kráteru vytváří dechberoucí scenérii. Problém ale je, že ke kráteru nemůžete moc blízko, z důvodu úniku nebezpečných plynů a rizika sesuvu půdy. Zároveň však nechcete být ani moc daleko, jelikož noční teploty v poušti klesají až pod nulu. Nakonec ještě mohu zmínit, že brána do pekla není jediným kráterem v této oblasti. Dohromady jsou tu v okolí další dva. V jednom je šedé bahno a ve druhém jezero. Tento kráter údajně vznikl jako první, a to již v roce 1969. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.